Vítáme vás u posledních uniudálostí tohoto semestru. Dnes s Magdalenou Jandovou. Vyzkoušet si práci moderátora, podkaznámé novináře nebo být tváří na hlavní stránce denního tisku si mohli lidé vyzkoušet na multimediálním dnu na Fakultě sociálních studií. Letošním tématem byla politická žurnalistika. Poslední pátek v listopadu patřil na Brněnské fakultě sociálních studií multimediálnímu dni. Nosným tématem 14. ročníku akce byla politická žurnalistika. Hlavním posláním je, aby ti lidé, kteří tady přijdou, návštěvníci, aby se mohli podívat, jak fungují redakce, aby se mohli setkat s novináři, kteří tady vedou různé workshopy. Co je tady kolem nás? Tady kolem nás vidíte něco, čemu my říkáme mediální jarmark, kde si mohou zájemci vyzkoušet různou novinářskou činnost, zeptat se, jak to funguje v těch redakcích, nebo si například nechat vytisknout titulní stranu novin ze svou vlastní fotografií. Doprovodný program se sestával z přednášek a workshopů, na kterých vystoupili hosté z českých i slovenských médií, například Jaroslav Kmenta nebo Zuzana Kovačič-Hanzelová. Tak já myslím, že vždy jako keby rozprávat se s lidmi z praxe je zaujímavé a prináša to jiný pohled na to studium. A mě osobně teda jakože vždy obohacuje rozprávat se so studentami a vidět, že prichádza nějaká nová generace, která to po nás preberie, takže i pro mě to bylo inspirativné. Na multimediálním dnu mohou zájemci na půdě Masarykovy univerzity navštívit nejenom doprovodné akce, ale také univerzitní televizní studio nebo střižnu. Navštěvníci ve střižně se můžou podívat na naše projekty studentských televizí Munitv a Studex TV, které tady prezentujeme. A zároveň se tady můžou podívat, jak vypadá režie televizního studia. Co je tady za námi? Tady za námi to je ovládací pult televizního studia, kde je green screen a čtecí zařízení, které si můžou navštěvníci vyzkoušet a videa, které si takovým způsobem zhotovím, potom posíláme na mailové adresy. Výroční 15. ročník akce chystají pořadatelé na konec listopadu příštího roku. Jeho téma budou volit podle aktuálních trendů v mediálním prostředí a odtajní ho nejpozději na konci září. Pro MuniTV Natálie Nečasová a Jiří Vlach. Masarykova univerzita plánuje zavést funkci ombudsmana na univerzitní úrovni. Funkce by měla především sloužit k prošetřování podnětů týkajících se ochrany práv. Kandidáti se mohou hlásit až do 5. ledna nadcházejícího roku. Udržitelnost je téma, které se stává čím dál důležitějším. Kvůli energetické krizi Masarykova univerzita v rámci projektu MuniSaves podniká kroky, díky kterým ušetří a zároveň pomůže naší planetě. Co je obsahem projektu a jak udržitelnost na univerzitě vnímají studenti, se zeptali naši redaktoři. 8 tun plastu. Tolik Masarykova univerzita ušetří v průběhu 4 měsíců díky automatu na filtrovanou vodu na ekonomicko-správní fakultě. Podobných projektů podporujících udržitelnost funguje napříč fakultami nespočet. Progresivní fakultou je kampus v Bohunicích nebo i pedagogická fakulta. Její střechu zdobí už 10 let fotovoltaická elektrárna. Od té doby jsme instalovali další, ať už jsou to fotovoltaické panely, nebo využíváme tepelná čerpadla, využíváme zelené střechy, kde se snažíme o udržení vody v místě a o příjemné klima. Na aktuální rapidní zdražování cen energií projekt udržitelnosti reagoval vytvořením iniciativy MuniSaves. Ten nejen pomocí desatera udržitelného chování vede studenty a zaměstnance k výraznému šetření energií, vody a tepla. Když jsem byl ve škole, tak jsem si všiml, že jsou letáčky na chodbě a taky jsem si všiml, že i ve výtahu je vylepený letáček desaterem toho udržitelného chování a taky tuším, že univerzita posílala nějaký newsletter. Nejen reálné dopady, jako jsou úspory energií a následné snížení uhlíkové stopy, považuje univerzita za klíčové. Tam jako velmi podstatné vidíme ty dopady nepřímé, tím, že se jako významná vzdělávací instituce hlásíme k určité politice, k strategii udržitelného života, tak tím jednak dáváme informaci studentům, vlastně říkáme, že to je významné a spolu s tím vlastně pomáháme utvářet takové ty širší společenské normy. Univerzita aktivně na všech fakultách podporuje i třídění odpadu a následnou recyklaci. Například v univerzitním obchodě Munishop mohou lidé najít celou kolekci s názvem Be Responsible. Ta se vyrábí z ekologických materiálů.
Do iniciativy udržitelnosti Masarykovy univerzity se může zapojit každý. Na webu sustain.muni.cz je možné nalézt studentské spolky zabývající se tímto tématem, komunitní fond nebo prostor pro sdílení vlastních nápadů. Pro Muni TV Jakub Baťa a Kateřina Horská. Moderní a flexibilní knihovna Filozofické fakulty získala cenu architektů. Česká architektonická komora ocenila budovu za kvalitativní přínos společnosti a řadí ji mezi 10 nejkvalitnějších staveb v České republice. Prezident republiky Miloš Zeman podepsal 28. listopadu jmenovací dekrety a navrhl 7 nových profesorů z Masarykovy univerzity. Univerzita již tradičně vybrala z řad moravských vín svá univerzitní vína. Programem Univerzitní víno se snaží podpořit moravská vinařství. Slavnostní křest vítězných a oceněných lahví se uskutečnil v Mendlově refektáři. Vinařská tradice neodmyslitelně patří k jihomoravskému kraji. Po důkladné degustaci jednotlivých moravských vín i Masarykova univerzita letos vybrala svá univerzitní vína. Masarykova univerzita již 21 roku vybírá své univerzitní víno. Prvním rektorem, který tuto tradici vlastně nastavil, byl tehdejší rektor Jiří Zlatuška. Role rektora je předsedou takzvané akademické hodnotící komise, rektory i sestavuje, jsou tam významní představitelé, vedoucí jakoby fakult, děkani, ředitele vysokoškolských ústavů, ale další zástupci senátu, včetně studentské komory. Projekt Univerzitní víno podporuje moravská vinařství. Kromě akademické hodnotící komise vybral nejlepší bílé a červené víno letošního roku i studentský akademický senát. Proces výběru je velice odpovědná záležitost. V první řadě musí pan rektor nanominovat členy té komise, v případě té akademické je nás přes 30. Máme k dispozici profesionálního someliéra a ten nás prováděl tím postupem. Jde se postupně od bílých vín do červených vín a máme k dispozici tabulku, která je podle mezinárodních standardů, kde se hodnotí v první řadě čistota vína, pak se hodnotí vůně a na konci se hodnotí chuť, případně ještě harmonie a některé další prvky. Vítězná vína byla následně slavnostně pokřtěna v Mendlově refektáři. Křest doplnila také degustace všech oceněných vín. Letošní titul Univerzitní víno roku získalo Chardonnay z Moravína Valtice a Rulanské modré z vinařství Štěpán Maňák. Pro Muni TV Jakub Tesař a Magdaléna Jandová. I na konec tohoto roku jsme si pro vás připravili stručné shrnutí našich sociálních sítí. V nové epizodě Ask Muni jsme také zůstali u tématu udržitelnosti. S blížícími se Vánoci každý z nás vyprodukuje odpadu trochu víc. Chceme ho ale také umět správně vytřídit. Jak si vedli studenti z Masarykovy univerzity v naší anketě, zjistíte v nové epizodě. Já jsem ze západních Čech, já nevím nic. Máme tu obal od vajíčok, který patří do papíra. Ak je však zamastněný alebo špinavý, tak se dává do komunálního odpadu. Do směsného odpadu. Že my to jako používáme opakovaně doma, tohle, takže my to nevyhazujeme. Mě napadají strašně jako edgy odpovědi, takový jako hodně černý humor. What did you say about me? No. Já bych to nevyhazoval, bych to třeba zrecykloval, že to se dá použít jako třeba na sebeobranu. Děkujeme vám za přízeň v celém tomto roce. I na ten příští pro vás připravujeme řadu nových reportáží, rozhovorů a dalšího zajímavého obsahu. Po dvouleté covidové pauze studenti opět zavítali na taneční parket, a to konkrétně na ples studentské organizace Munie. Letos se celý večer nesl v duchu magické zahrady. Maji, mě tak bolí nohy. Mě strašně bolí nohy a půjdu domů asi bosky. Ale bylo to super, co? Půjdem příští rok znova? To teda půjdem. Devátý ročník plesu Masarykovy univerzity se nesl v duchu magické zahrady. Vyné svou večerní róbu a protančit střevíce lidé mohli v prostorách Bobby centra. Celou akci uspořádala studentská organizace Munie. Po té dvouleté covidové pauze jsme pořád přemýšleli, jak ten večer udělat krásný a magický, aby na ně lidé vzpomínali. Tak nějak z těch slov magický a krásný nám vyplynulo
ta zahrada, květy, víly, světýlka, takže jsme zvolili tohle téma. I ty vstupenky se vyprodaly hodně rychle, bylo to obrovský zájem a myslím si, že ples je naplněný, parket je naplněný, všichni tančí, takže my jsme nadšení. Atmosféru plesu dotvořil bohatý doprovodný program. Hned na začátku návštěvníky uvítala skupina First Smile a poté následovalo akrobatické vystoupení na šálách. Na celou sestavu a choreografii jsme se připravovali zhruba měsíc. Je to hodně náročné vlastně na ruce, na sílu rukou a na celkovou flexibilitu. Bylo to moc fajn, skvělá atmosféra, nádherné prostory a moc jsme se to užili. Kromě hlavního sálu mohli návštěvníci zabloudit i do jiných místností. Například sem, do Cabaret de Paris, kde si to tančili na různou hudbu v jazzové, swingové nebo blues úpravě. Hudební doprovod se postarala skupina Frontman a prostory Café de Paris zaplnili tóny kapely Hot Wings. Celý večer nebyla o tanečníky na parketu nouze. Máš hrozně krásné šaty, podle čeho jsi vybírala dnešní outfit na ples? Chtěla jsem zkusit něco nového, protože vím, že každý bude na tomhle ples mít dlouhé šaty a já jsem chtěla zkusit něco trošku originálnějšího, krátké s těma dlouhýma rukávama. A myslíš si, že je to nedodržení dress code, když máš šaty nad kolena? Přemýšlela jsem nad tím a říkala jsem si, že možná je to nevhodné, že mám takhle krátké šaty, ale řekla jsem si, že ty rukávy to spraví. Ples je výborný. Na můj vkus tu teda chýba například večera, na čo som zvyknutý na slovenských plesoch, ale atmosféra je tu perfektná, hrajú tu zatiaľ výborné pesničky, takže za mňa je to určite topka. A týmto sa chýlime ke konci plesu. Maďo, smím prosím? A nebude to trochu divné? Ja ti radšej niekoho dohodím. Kubo, vem to za mňa. S blížícími se Vánocemi univerzita uspořádala adventní koncert v Bazilice na nebevzetí Panny Marie na Mendlově náměstí. Bohatý hudební program připravili univerzitní pěvecké sbory. I já vám přeji za celou redakci Muni TV krásné prožití vánočních svátků. Naviděnou v dalším semestru.